samotné mistrovství ČR pro mě znamená hlavně událost, na který se setkají všechny týmy z ČR. Potkají se lidi ze všech koutů republiky a společně ukážou, na čem celý rok pracovali a všechny své pokroky, které udělali. A jelikož tolik soutěží v cheerleadingu v České republice není, tak je to opravdu speciální událost. Samotné mistrovství ČR vnímám jako nejdůležitější soutěž konanou na české cheerleadingové scéně, především proto, že se zde sejdou kluby z celé republiky a všechny cheerleaders, dále také proto, že soutěž má již dlouholetou tradici a vždy přijde velké množství diváků, kteří nás svojí podporou ženou k těm nejlepším výsledkům. A zároveň také mistrovství České republiky bylo donedávna nominační soutěží na mistrovství Evropy, což pro náš tým Lady Eagles byla vždy vrcholná soutěž celé sezóny. A z toho důvodu pro nás byla nominace zde na mistrovství ČR velmi zásadní a bylo pro nás důležité si ji vždy vybojovat. Samotné mistrovství pro mě znamená vrchol sezóny v České republice a je pro mě důležité na něm ukázat to nejlepší, co jsme celý rok trénovali. Vždy se těším, že uvidím i všechny ostatní týmy, na čem celý rok pracovali a jak se český cheerleading posouvá dál. Každé mistrovství mi přináší mnoho krásných momentů a zážitků, na které budu vždy s radostí vzpomínat. Občas náročné a stresující, ale v převážné většině je to zábava se všema holkama v týmu. A občas je to docela náročný skloubit se školou, jelikož mistrovství ČR je na jaře. Na mistrovství České republiky se s týmem připravujeme průběžně už od začátku sezóny. A samozřejmě příprava bývá někdy náročná, především v těch posledních týdnech před soutěží. Ale za ten pocit, když se pak člověku podaří zajet čistá sestava na ploše a potom případně i za ten titul, který získá, když vyhraje, to samozřejmě stojí. Každá minuta v tělocvičně se potom vyplatí. Příprava na mistrovství republiky mi nikdy nepřišla o tolik rozdílná od příprav na jiné soutěže. Ale samozřejmě se kladl větší důraz na obtížnost a provedení daných prvků kvůli možné nominaci na mistrovství Evropy. Tréninky většinou byly rozděleny na dvě části. Na část jsme chodili floaty a na část jsme potom pilovali jednotlivé prvky někdy i v těžší variantě. Vzhledem k tomu, že pravidla na mistrovství Evropy neumožňují větší změny sestavy, než kterou jste předvedli na mistrovství České republiky, tak je potřeba si už na mistrovství připravit co nejlepší sestavu a zajet ji, jak nejlépe to jde. To znamená, že jsme na tréninku byli vždy pod větším tlakem než před jakoukoliv jinou soutěží, protože jsme moc dobře věděli, že náš výkon na republice ovlivní i naší nominaci na mistrovství Evropy a i samotný výkon na Evropě. Bylo by to fajn, moc příjemný, ale s postupujícím věkem na titulu tolik nelpím. Spíš mi jde o to, aby to byla pořád zabava a aby mě to bavilo a abychom na ploše předvedli co nejlepší výkon, aby se nám to povedlo. Titul bychom si příští rok samozřejmě moc přáli obhájit. Pro mě osobně i pro celé Lady Eagles by to byl již pátý titul mistrů ČR v řadě, tudíž bych byla moc ráda, kdyby se nám podařilo tuto sérii dále udržet. Speciální přípravu přímo na mistrovství České republiky nemáme. Připravujeme se průběžně v průběhu celé sezóny. Jedinou výjimkou je takzvaný show, který máme právě před mistrovstvím České republiky. Jde o otevřený trénink pro naše přátelé a naše rodiny, kdy se oni můžou podívat, co jsme vlastně za tu sezónu natrénovali, jak jsme připraveni na mistrovství České republiky a pro nás je to zároveň skvělá příležitost vyzkoušet si takhle vystoupit před lidma, před samotnou soutěží. Určitě bychom z Lady Eagles rádi titul obhájili a přidali další do sbírky. Pro mě osobně už by to byl šestý titul v řadě. Ale vzhledem k tomu, že poslední mistrovství České republiky v roce 2019 jsme vyhráli, i když jsme byli v kategorii sami, a nyní z největší pravděpodobností plánujeme soutěži v levelu 6, kde zatím o žádné konkurenci také nevíme, tak to bude takové zvláštní obhájení titulu. Takže pro mě asi bude důležitější sestavu zajet čistě a mít z ní dobrý pocit. Příprava na mistrovství České republiky, kde se titul snažíte obhájit, je víceméně stejná jako každý rok.
jen samozřejmě chcete připravit lepší a těžší sestavu, abyste se každý rok o krok zase posouvali dál. Po psychické stránce je to ale určitě těžší a je potřeba se na to jako tým připravit a nepodcenit tréninky. Já jsem své první mistrovství ČR vyhrála v roce 2011 a to jsem s ČRem skoro začínala, tudíž jsem cítila opravdu velký nadšení. Vůbec jsem to nečekala, jelikož po dvou nebo třech letech dělání tohoto sportu je to opravdu velká věc. Být mistrem České republiky je pro mě pocitem ohromné hrdosti a také vděčnosti, protože to vždy vyžaduje velkou dřinu všech v týmu a také trenérů, aby se takovýhle úspěch podařil. Je to taková odměna za celou tu sezónu, kdy člověk pořádně maká. Já sama jsem se stala mistrem České republiky 5x a vždy to bylo s týmem Lady Eagles. Každého toho vítězství se samozřejmě nesmírně vážím. A asi nejhezčí pocity mám na mistrovství České republiky z roku 2018, kdy se nám sestava bohužel nepovedla úplně podle představ. Byli jsme z toho hodně zklamané a potom nám vyhlášení přišlo velké překvapení, kdy i přesto se nám podařilo zvítězit. A ty emoce byly úplně nepopsatelné, byly samozřejmě i slzy štěstí. A opravdu každému bych to přála něco takového zažít, mám na to moc krásné vzpomínky a nesmírně si toho vážím. Mistrem České republiky jsem se od roku 2013 stala celkem 6x, z toho 5x v seniorské kategorii a každé vítězství pro mě bylo vždycky úplně jiné. Pro mě nejcennější vítězství je z roku 2017, kdy to pro nás Lady Eagles byla velice náročná sezóna a museli jsme předělat sestavu z levelu 6 na level 5, což znamenalo naučit se i spoustu nových prvků. Což se nám nakonec podařilo a získali jsme nejen titul mistra republiky, ale taky titul mistra Evropy. Vždy je pro mě vítězství neskutečný úspěch a je to odměna za tvrdou práci na každém tréninku. Mezi první pocity patří štěstí a hrdost, že jste to s týmem dokázali a získali třeba i možnost reprezentovat Českou republiku na mistrovství Evropy. Pro mě je i vždycky radost vidět, jak vám mladší kategorie fandí a vzlíží k vám a jste pro ně takovou motivací do budoucna.